Žlutý tým se i díky Johaně Markové začíná proti bílým dostávat do trháku. Johano, jak byste zhodnotila váš třísetový zápas? No, začátek byl špatný, pak už postupem času se to pomalu zlepšovalo, ale ten první se byl nějaký úplný výpadek. Byla jsem taková nějaká špatná, byla mě trošku záda, takže pak jsem si vzala nějaký prášek, bylo to trošku lepší. Ale nebyl to úplně asi nejlepší zápas. Co vás trápilo nejvíc na začátku zápasu, kdybyste měli píchnout nějaký herní aspekt? Moc jsem nemohla servírovat a trošku pohyb, no, nevím, jestli jsem se fakt blbě rozcvičila nebo něco, ale v začátku jsem byla hrozně pomalá, soupeřka hrála rychlý bomby, čímž mě překvapila, protože mi někdo říkal, že hrála vlastně úplně jiný tenis, takže jsem byla za začátku trošku zaskočená a podle toho to vypadalo. Nicméně od druhého setu tak nějak na jednu branku, řekla byste to tak stejně? No, nevím úplně, ten výsledek tak sice vypadá, ale vždycky jsme, hlavně ve druhém setu na začátku, jsme se po první 3-4 gamy hodně tahali, byly tam hodně schody, výhody. Takže a tam jsem vždycky soupeřce utekla, tím pádem jsem se dostala do vedení a ona pak už byla slabší v těch chvilkách, kdy prohrávala. Jak moc těší takový obrat po tom prvním setu, který, jak vy říkáte, se vám vůbec nepovedl a ještě vás bavili záda? Jsem hrozně ráda, že jsem to takhle zvládla, přece jenom mě to moc nejde takhle, nebo donedávna mi to moc nešlo otáčet ty zápasy, teďko v Liberci jsem taky vlastně vždycky prohrála ten první set, ale jsem ráda, že jsem to nakonec ještě vybojovala dneska. Jo, díky. No.